Tak jo, svatku vás! Ano, jako kadeřnice! Co ti udělali na té hlavě? Co nám hodíš? Co tak se? No máš krásný, jako promerírovaný, akorát ty konečky nenadám. Ale jako, ten co mojí malý, jako, hodně ale... Počkej, já jsem to máš až modlení, jako je to mě. No, my se odstříhat, člověče. A jsme to mělo brokolice, já co? Jsme tak. Ne. A kolik to to stálo? 300. A je 50 korun. Mě to zbylo. Jo, babičky. Babička mi chce nejlíp. Proč babička? Lepší než kadeřník. Ne. Babička ti tam dá kastrovat, už to máš. Ale mě tam jako to udělalo podle květáku. Podle brokolice, já jako předkreslila to kastrovám. No ale mě tam dala tepánec. Ale jako, jak se jmenuje tvůj kadeřník? Pam. Jak se za ním? Představíš mě? Ne, mě ho sebereš. Prosím. Ne, že ne, taky si myslím, že ne. Ale jako normálně, to je jeho panželka. Já manželka musí být dosma kráva. To má hrozně, ty vlastně jako podle novýho sestřího mrká, to taky jim. Jo. To máš jako nahoru takovou špečku, jako, že to má do mrkva. To si ve krásný. A to jeho dcera, ta má ve tvaru zelí. Zolí. A to už je celkem out, jako. No, a co je syn? Jak je o tom? Proč se ptáš? Já nevím, protože jste taky mimo se nám jako dělat tu část. Ale ano, jdeme si pomeranzu na citron. A co třeba abych jako zvolila, jako blum. Ne, zvolila se jiného. Kapku něco víc. Co myslíš? A co sestřih, Allah, nejste pan El. Tak se ale Elvisa tady. Přinesete nám Elvisa, prosím. Tady je! Napsal, že tady. Tady je Elvis. Tak co? Ty do pizza, já se s tebou nebavím. Tak mi teda sebou jako nebereme Kajo. Tak já s tebou nekamarádím. Tak se mu nekamarád. Já na stejně supermarky gutky lepší kamarády než Jako je to lepší, ještě pro gutky lepší kamarády jako lepší. tím, že já je labuju. A já mi budu. A že A gláky.